Priatelia, už naozaj o malú chvíľku Honza ako kapitán, alebo taká tá, by som povedal, nosná osobnosť Freestyle Union má už svoj mikrofón, hudba pripravená. Pozývam vás na veľký part. Neobvyklá, bude to například jojo, které není uchycené na provázku, bude to jojo, které Peťan nemá připomněné k ruce, ale na druhém konci má takovou malou kosku. No a taky jsem tu já, ukážu vám nějaké další triky s fotbalovým míčem, konkrétně si představíme trošku podrobněji sport freestyle fotbal a samozřejmě nebude chybět ani menší míček, který teď balancuju a zastavuju pomocí svých nohou, který se nazývá Hakisa. Já myslím, že všichni už se pomalu seběhli a my začneme opět nějakou naší úvodní show, takže jestli jste připraveni, my jsme také, pojďme na to. SOS Team Slovakia vám o malou chvíli provedu aj... Ne, to bylo, když jsme chtěli. A tu chceš toto, to musíš kraje, víš?